Milé kolegyně, milí kolegové, vítám vás na webináři, jehož tématem je komunikace na sociálních sítích a internetových diskusních fórech. Podělím se s vámi o zkušenosti s ověřením digitálního vzdělávacího materiálu, který byl vytvořen v rámci projektu Podpora rozvoje digitální gramotnosti. V tomto projektu jsem byla garantkou předmětu Český jazyk a literatura. Vzdělávací materiál ověřil kolega Antonín Kolář na gymnáziu Jana Keplera v Praze v prvním ročníku. Je to opravdu jen ukázka možností, jak lze s jazykovým materiálem ze sociálních fór pracovat. Ta témata jsou vždycky velmi aktuální a je třeba neustále je aktualizovat. Komunikaci v online prostředí bychom určitě měli věnovat náležitou pozornost v rámci komunikační a slohové výchovy. Na jedné straně přináší tato komunikace celou řadu pozitiv a možností, jako je například budování online komunit, studijních spolků, vytváření mezinárodních týmů. Ale na druhé straně jsou pro tuto komunikaci typické negativní jevy, jako je například šíření hoaxů, tedy falešných poplašných zpráv, nebo takzvaných flame war, což jsou příliš ohnivé diskuse. Pro komunikaci v online prostředí je zásadní, že neprobíhá zdaleka jen mezi člověkem a člověkem, případně mezi strojem a strojem, ale že probíhá také mezi člověkem a softwarovými agenty. Nás samozřejmě v předmětu český jazyk zajímá ta komunikace mezi člověkem a člověkem. Zajímavé je, jak se mohou vzájemně překrývat dva základní způsoby téhle komunikace. Do komunikace neprobíhající ve stejném čase, tedy asynchronní, patří e-maily, blogy, příspěvky v diskusních fórech, a bývají tam řazeny i posty na sociálních sítích. Jenže právě na sociálních sítích může být interakce výrazně synchronní. To je tehdy, když všichni diskutující současně čtou stejná sdělení ve stejnou dobu a když současně na něj písemně reagují. Naopak, ta tradiční forma asynchronní komunikace, jako je četování, může nést trysy asynchronní komunikace, když se třeba jeden nebo více účastníků četování plně nevěnují a odbíhají k dalším činnostem. Cokoliv člověk řekne nebo napíše, může být a samozřejmě, že je ukládáno, analyzováno a dále zpracováváno. To, co na jednu stranu může mít za následek třeba kvalitnější služby, je ale současně průlom do soukromí každého, kdo se v online prostředí pohybuje. A podle mého názoru je velmi důležité upozornit žáky na to, že následky nějakého neetického chování na sociálních sítích mohou mít i vliv na jejich budoucnost, protože se stává běžnou záležitostí, že HR pracovníci vyhledávají digitální stopu uchazeče o zaměstnání a při výběru nových pracovníků ho na základě analýzy jeho online chování a komunikace už k pohovoru vůbec nemusí pozvat. Co by tedy žáci měli vědět? Tak především charakteristickým znakem té online komunikace na sociálních sítích je takzvaná disinhibice. Je to vlastně oproštění se od konvencí, sociální nevázanost, odložení zábran nebo chování bez zábran a nejsilnějším faktorem této disinhibice je anonymita a s ní i související nové identity nebo proměnlivost těch identit, které člověk si může na sociálních sítích vytvořit. Při komunikaci na sítě nás nesvazuje fyzický vzhled, to je ta neviditelnost. Lidé, kteří jinak třeba kvůli tomu vzhledu trpí ostychem, překonávají ty komunikační bariéry a stávají se smělejší. Asynchronnost, o které jsem už hovořila, vede k tomu chování bez zábran tím, že není nutné čelit okamžité reakci, tedy třeba okamžité zpětné vazbě, která by takové chování usměrnila.
Ten pojem solipsistická introjekce, to je fantazie, že všechno probíhá v mé hlavě. No a ta další charakteristika, to, co přispívá k disinhibici, je to, že naše postavení ve světě mimo internet hraje v online komunikaci jen velmi malou roli, takže dochází ke stírání sociálních rozdílů. Charakteristickým znakem je tedy to, když jsou ty malé zábrany, že při komunikaci na síti jsou někteří lidé otevřenější, pouštějí se i do intimnějších témat, řeknou o sobě mnohem více, než by byli schopni třeba při komunikaci z očí do očí. Tu komplikaci na sociálních sítích poměrně dost komplikuje absence neverbální komunikace. To, že ztrácíme kontext řeči těla, to jest jakým způsobem se člověk na druhé straně toho komunikačního kanálu tváří nebo jakým tónem mluví, to může vést až k dezinterpretaci nebo k nějakému nepochopení toho sdělení. A i když samozřejmě máme možnost určité citové rozpoložení vyjádřit třeba místo lexikálních prostředků prostřednictvím emotikonů, ne v každé komunikační situaci je jejich použití vhodné a někdy dokonce volba emotikonu může vyvolat nechtěnou negativní reakci adresáta. Sociální sítě umožňují navazovat vztahy i s lidmi, které bychom jinak neměli nejmenší šanci potkat. To je to omezování vlivu fyzické vzdálenosti. Takže je zcela běžné, že prostřednictvím nejrůznějších diskuzních fór člověk nalezne spřízněné duše, které se například věnují se stejnému koníčku a může s nimi sdílet určité zkušenosti. No a ten čtvrtý znak, o tom už jsme také mluvili v průběhu naší komunikace na internetu, téměř vše, co napíšeme, se někam zaznamenává. Díky tomu může být také jakýkoliv náš výrok zpětně vyhledán a použit v pozdější argumentaci. A nebo můžeme navázat na předchozí komunikaci, jako by nikdy nebyla přerušena. A tomu, díky tomu dostává ta internetová komunikace další důležitý rozměr, a to je kontinuita. Tak podíváme se na další snímek. Ta komunikace na sociálních sítích je specifický typ veřejné písemné komunikace. Je naivní představa, že komunikace na sociálních sítích slouží k ubíjení času a nebo že to je jenom zdroj zábavy. Ve skutečnosti zasahuje do mnoha oblastí lidské činnosti a vzhledem k tomu, že šíření informací je na sociálních sítích velmi rychle a zasahuje neomezený počet adresátů, tak ho využívají různé skupiny k různým cílům. No a naše cíle v oblasti analýzy textů jsou pak podobné, jako když analyzujeme jiné texty, jiné typy. Zjišťujeme, čeho chtěl autor dosáhnout, když své sdělení vyjádřil určitým způsobem, a měli bychom zaměřit pozornost žáků nejenom na znalost jazykových norem, ale i na znalost a respektování norem etických. Je třeba ukazovat, jak se vhodnost jazykového vyjádření stává součástí takzvané netikety, jak volbou prostředků pravopisných, gramatických, lexikálních i stylistických vyjadřujeme vlastně svůj vztah k druhému člověku. Tak při práci s těmi materiály jazykovými ze sociálních sítí bychom měli vlastně sledovat různé cíle, nebo můžeme sledovat různé cíle. Tady jsou příklady. Žáci třeba mohou rozpoznávat prostředky vyjádření zdvořilosti, mohou identifikovat manipulativní techniky, odlišit emotivní text od textu založeného na faktech, zhodnotit možné důsledky určitých vyjádření, třídit přijatelné a nepřijatelné komentáře, mohou také diskutovat o soukromém a veřejném vystupování na sociálních sítích, o sebeprezentaci, o digitální stopě a mohou charakterizovat i principy řízení skupiny na Facebooku. A to jsou ty přirozené cíle
využívání jazyka v určité konkrétní situaci, protože my můžeme předpokládat, že řada absolventů školy bude v budoucnosti takové skupiny na sociálních sítích nebo jiné diskuzní skupiny řídit a znát, umět charakterizovat nebo i sestavit jejich pravidla je velice důležité. Tak a já už vás teď seznámím s tím materiálem, který jsme ověřovali. Chtěli jsme využít téma, které by se přímo týkalo života gymnázia. A v době, kdy jsme výukový materiál vytvářeli, byla na sociálních sítích rozpoutána bouřlivá diskuse k fotografii, kterou si jedno z gymnázií dalo na své webové stránky, aby dokumentovalo akci, která ve škole proběhla. Já s vámi teď tu fotografii budu sdílet. Nezapomeňte potom, až řeknu, že se máme vrátit zase k té prezentaci, tak třeba zavřít to okno. Uvidíte, můžete si tadyhle, vlastně když kliknete na fotografie, tak se vám ta fotografie objeví. A já vás seznámím teď s kontextem té fotografie, ale předesílám, že dopředu jsme žáky neseznámili s tím kontextem. Ten vám teď přečtu z webových stránek školy. V rámci výuky sociologie v 1B jsme pojali téma rovnost a nerovnost, předsudky a genderovou problematiku trochu netradičně. Heslo naší akce znělo: ukaž, že máš smysl pro humor a předsudky jsou ti cizí. Sukně patřily v minulosti i do pánského šatníku a když si ženy poprvé oblékly kalhoty, vzbuzovaly pohoršení. Dnes žena v kalhotách nikoho nepřekvapí. Potkali jste už ale někdy muže v sukni, připadalo vám to normální? To v pondělí 25. června 2018 jste určitě u nás ve škole potkali takových mužů v sukni víc a spolu s nimi i dívky v oblečení, které jsme zvyklí vídat spíše na mužích. Mohli jste ale také vidět postavu krále s mečem a jeho pobočníky v obleku, kteří hájili tradiční rozdělení rolí mezi mužem a ženou. Fungující tradiční rodina má ve společnosti rozhodně nejvýznamnější postavení. Určitě nebylo záměrem akce tento fakt popřít. Ale muž, který umí vařit, občas strčí nádobí do myčky a postará se o děti, je stejně úžasný jako žena, která dokáže přitlouct hřebík, vyměnit žárovku anebo vést firmu. Tak pokud se zase teď budete moci vrátit k té prezentaci, tak já s vámi budu sdílet tady to, jak vlastně probíhala evokace v té vyučovací hodině. Učitel položil žákům otázku, co na té fotografii vidí, jestli by dokázali popsat situaci, za které mohla být ta fotografie pořízena. A jeden z žáků uvedl, že to mohl být třeba karneval, protože jeden z chlapců na fotografii má na krku medaily. Pro karneval mluví záměna oděvu. Učitel vyzval žáky, aby tu záměnu popsali podrobněji. Jeden z žáků té třídy už uvedl termín genderové stereotypy, že jsou narušeny genderové stereotypy. Učitel se ještě zeptal, zda ta fotografie může vyvolat nějakou kontroverzi. A došli v diskuzi k tomu, že fotografii mohou interpretovat lidé různě vzhledem k věku, ke zkušenostem, že mladší generace je třeba v oblasti odívání liberálnější. Teď někdo řekl, že dříve bylo nemyslitelné, aby muži nosili sukni. Proti tomu byly vzneseny protiargumenty a zkrátka tahle ta počáteční diskuze byla velmi, velmi zajímavá. No a žáci potom dostali úkol, aby vyjádřili jedním slovem pocity, které jsou spojené s tou fotografií, aby vytvořili takzvaný hashtag. To znamená vlastně klíčové slovo, který by k té fotografii připojili. No, ty nápady je možné zapisovat na tabuli, na flipchart a tak podobně. A my jsme v hodině využili aplikaci Mentimeter a to aktivitu slovní mrak. Žáci poslali ze svých mobilních zařízení, ze svých mobilních telefonů
ta svoje slova a slovní mrak se zobrazil na virtuální nástěnce. Je to vlastně grafické zpracování založené na frekvenci jednotlivých slov. V následné diskusi učitel požádal žáky, aby ta slova ve slovním mraku okomentoval. A zase vznikla velmi hezká diskuse. Kladl otázky, co je myšleno tím předsudkem ve vztahu k fotografii. Pracovalo se i s dalšími slovy, stereotyp a také se slovem proměna, protože tam učitel upozornil na to, že by mohlo jít i o proměnu paradigmatu, že společnost se vyvíjí a že každá doba si vytváří nějaké konvence a za určitou dobu může dojít k proměně těch konvencí. No a po téhleté aktivitě následovala četba příspěvku, který se objevil na sociální síti a který reaguje na fotografii. My jsme změnili jméno autora i té organizace, k níž se hlásí, je to veřejná osoba, a využili jsme aplikaci, která se jmenuje Fakebook. Já jsem vám dala odkaz potom na jednom z těch snímků. Je to aplikace, která slouží pouze ke vzdělávacím účelům a je tam možné vytvořit fiktivní profil a vkládat jednotlivé posty i komentáře k ním, jako kdyby to bylo prostředí té sociální sítě. Je to vlastně simulace prostředí Facebooku. No a za chvíličku se na to podíváme, jak to může vypadat. Tady ten příspěvek si asi přečteme. Zvrácená genderová teorie už pronikla i do našich škol. Chlapci v rámci výuky společenských věd na gymnáziu v B nosí sukně, aby ukázali, že jinej neznamená špatnej. I muži mají právo na sukni. Perverzní genderová teorie tvrdí, že rozdíly mezi mužem a ženou nejsou biologicky dané, ale jsou společenským konstruktem. Dle této teorie by muži měli kojit a rodit děti a ženy by měly dělat třeba hasiče a záchranáře v extrémních podmínkách. Přitom je například jasné, že muž má větší sílu, čili z ohně může vytáhnout osoby s větší hmotností. Byla by to legrace, kdyby kvůli tomu v pokrokových zemích, jako je Švédsko, neumírali lidé v plamenech. Všechny totalitní režimy se pokoušely znásilňovat děti. Uděláme vše proto, abychom ubránili v naší společnosti normální a racionální standardy a aby se mohly děti vyvíjet bez takového ideologického neomarxistického nátlaku. Žáci dostali úkol napsat krátký komentář, jako by reagovali přímo na Facebooku pod uvedeným postem. Opět jsme využili virtuální nástěnku pomocí té aplikace Mentimeter a tady vidíte, jak se toho žáci zhostili. Někteří nenapsali příspěvek, který by byl přímo reakcí na příspěvek pana D, jak jsme ho nazvali fiktivně, ale napsali komentáře, které jsou jakousi analýzou textu. Ty komentáře jsou rovněž velmi důležité, protože ukazují, že si žáci všimli velice důležitých aspektů toho výchozího textu. Jeden z nich poukazuje na to, že je třeba vzít v úvahu kontext fotografie, další si všiml radikálnosti při posuzování, prosazování toho názoru. Tady vidíte už i ty reakce, které jsou opravdovými reakcemi, které by mohly být reakcemi na ten příspěvek. A ještě vám ukážu další. Já vám potom pustím i video ukázku a v té bude opět několik těch příspěvků, takže budete mít možnost se s nimi více seznámit a to i v té prezentaci, kterou dostanete na konci webináře k dispozici. Oni potom dostali žáci takový úkol, aby se teď následně oprostili od své interpretace toho, aby teď k tomu příspěvku nepřistupovali se svojí interpretací, ale aby napsali to, co autor o fotografii tvrdí, co z jeho příspěvku o fotografii vyplývá. A žáci psali tadyhle ta fakta, která se jim zdála, že jsou fakty z toho příspěvku vyplývajícími.
Genderová teorie je směšná, genderová teorie je společenský konstrukt. Podle té teorie by muži měli rodit a kojit děti a ženy dělat hasiče a záchranáře. Je to produkt totalitního myšlení. A učitel položil potom otázku, jestli se domnívají, že ten příspěvek by mohl být i manipulativní. A žáci odpověděli, že určitě. A jeden z žáků dokonce uvedl, že podle jeho názoru je autorem politik, protože v posledním odstavci vlastně láká voliče. No a v tom našem výukovém materiálu je navrženo, aby se teď vlastně pracovalo zase s tím příspěvkem fiktivního pana D. A aby se poukázalo na některé silně působivé výrazy a aby se žáci zamysleli nad tím, jak použití těchto silných výrazů ovlivňuje vlastně naše vnímání situace a nad tím, čeho lze použitím takových silných výrazů docílit. Takže šlo nám o to, aby vlastně identifikovali takovéto silně expresivní výrazy. Jsou to vlastně ta hodnotící adjektiva, ale i tadyhle ta slova ubránili bychom a nátlak. Všechna z těch slov, která jsem teď vlastně zvýraznila, jsou slova, která jsou do jisté míry negativní a mají nebo mohou ve čtenáři navodit pocit, že je něčím ohrožen. Když se teď podíváme na určité jazykové prostředky, které jsou vymezovány jako prostředky té jazykové manipulace a porovnali bychom to s tím výchozím textem, tak minimálně tři z těch prostředků tam najdeme. Jednak slovesné tvary v první osobě množného čísla, to je ta snaha zdůrazňovat shodu názorů politických vůdců a lidí jako příjemců, hodnotící adjektiva, no a expresivní prvky. Vlastně ta expresivita byla ještě podpořena třeba i těmi velkými písmeny u těch adjektiv hodnoticích normální a racionální. No a teď, když jsme tímhletím způsobem jaksi zhodnotili nebo pracovali s tím textem původním, tak teď bychom se mohli podívat na ten text, který o té celé akci byl na stránkách gymnázia. V rámci předmětu Základy společenských věd organizujeme projekt, do kterého se můžeš zapojit i ty. Máš strach z předsudků, neboj se vzít si oblečení opačného pohlaví a dokonce za to v soutěži o nejbližší oblek můžeš vyhrát cenu. 9.40 společné focení převleků v tělocvičně proti diskriminaci mezi muži a ženami. Cílem je poukázat na rozdíly v genderu. A zase můžeme se ptát na fakta, která vyplývají z tohoto textu, to znamená, co z toho textu vyplývá. Vidíte v tom textu něco problematického. Když se vlastně tímhletím způsobem mohou porovnat ty dva texty, tak dále jsme pracovali s komentáři, které byly pod tím výchozím textem. Vidíte, tadyhle máte adresu na to simulační prostředí, ve kterém lze vytvořit ty texty tak, jak by vypadaly opravdu na té sociální síti. My jsme ty texty opravdu ze sociální sítě vzali a jenom jsme je dali do toho simulačního prostředí. Protože já vám za chviličku pustím videozáznam, tak nemusíme úplně všechny ty texty číst, budete je mít zase k dispozici, ale jenom chci, abyste věděli, jaké dostali žáci úkoly. Prostudujte si vybrané reálné komentáře, které se pod příspěvkem objevily. Rozhodněte, které z nich jsou přijatelné či nepřijatelné z hlediska slušné komunikace, tedy z hlediska netikety. Zdůvodněte to. A najděte příspěvky, v nich se nachází explicitní nebo rafinované urážky. No a může tohleto být formou práce ve dvojicích nebo té práce ve skupinách.
a potom následuje určitá prezentace těch výsledků. Tak teď už myslím, že nastal čas na video ukázku. Ta video ukázka má 7 minut a je to jenom sestřih vlastně téhle, těch zajímavých momentů té hodiny, takže opravdu nejde to za sebou, ale je to sestřih. My dnes společně budeme analyzovat příběh jedné fotografie a budeme tu fotografii analyzovat ve vztahu k některým tématům, kterých už jsme se tady nějakým způsobem dotkli. Jednak budeme tu fotografii analyzovat jako nějaké mediální sdělení, které cosi vyvolává. Potom budeme tu fotografii analyzovat ve vztahu k sociálním sítím, to znamená jako nějaké sdělení, které s nímž teď kdokoliv může cokoliv dělat, to kdokoliv cokoliv dávám otazník, který tady nějakým způsobem budeme řešit. A budeme případně zkoumat, co takováto fotografie, kterou teď tady vidíte úplně jako nějaký neutrální znak, tak co případně vyvolává nebo vyvolat může. Představte si, že tato fotografie se objeví na sociální síti a já bych byl rád, abyste se pokusili jednoslovně vyjádřit, jak ta fotografie na vás působí. Může to být nějaká myšlenka, nebo to může být nějaký pocit. V podstatě bych byl rád, abyste jednoslovně zaznamenali nějakou vaši reakci na tu konkrétní danou fotografii. Tak proč ve vás rezonuje to slovo stereotyp? Jak byste mi ho případně vysvětlili? Co je na té fotce stereotypy? Zkuste mi to nějak vysvětlit. Na té fotce jako právě nevím stereotypy, no, ale snad se to jako ty stereotypy bořit, jakože ženy se prostě můžou odvíkat jako taky stejně jako muže, nebo to už je vlastně jako běžný, ale to, že kluci na se vysvětlně není běžný, takže se snaží nějak ukázat, co to je jiná. Bylo by tedy možné souhlasit třeba s tvrzením, že v momentě, kdy nějakým způsobem vybočím z masové kultury a z toho, jakým způsobem masová kultura na základě nějakých znaků vnímá sebe sama, tak v ten daný moment mohu být obětí předsudků, případně nějakých stereotypů. Souhlasili byste s tím? Jo? Ale přečtěte si teď komentář, který je komentářem k této fotografii. S tím komentářem teď budeme pracovat. Představte si, že na vaší timeline se zobrazí tento komentář. Je to něco, co je s vámi identifikováno, je to součástí nějakého vašeho profilu, objevilo se to na vaší stránce. A teď pokuste se zase pomocí té aplikace, pokuste se napsat vlastní komentář k tomu příspěvku. A napište nějakou vaši bezprostřední reakci. Berte to tak, že teď simulujeme nějaké reálné prostředí, v němž média mají důležitou roli, sociální sítě. Tak teď zkuste napsat nějakou vaši reakci. A zkuste si teď pročíst komentáře, které jsou skopírovány z té stránky. Nebo víte co? Zkusíme to zdramatizovat, jo? Budeme to číst na hlas, ale to možná bude lepší. Tak, Ondřej, jsi Patrik A. Zdraví, pane Radkuje. Víte, že jste hledo. Vytáhnu fotografii a jen dát otec na fotografii. Populistický komentář je hodně zrácený. Zase jste ukázal jako primitiv. Další tady na diskuzi vám tu sežerou a o to vám jde. Pokud byste chtěli podívat, pročíst, co tady je. Co ten příspěvek na tom Facebooku vlastně vyvolal? Tak pusme se teď do toho. To společnost a se zde nějaký dva tábory. Kdy ten jeden tábor si panově souhlasí a jeden jako proti. Ano. Čili cítíme v tom nějaké rozštěpení. Já si určitě připadá, že ty lidi tam jsou hrozně agresivní. Aha. Tohle je teď velmi důležité. Na základě čeho cítíte tu agresi, pokud ty lidi nevidíte a vlastně nevidíte projevy jejich chování? Na základě jednak vulgarismu, ale i to třeba i v těch komentářích, tam ta Sára R. a Kristýna H. jak tam psali, jak prostě jako dneska si tu školu může zaplatit každý a že to o něčem není, tak vlastně jakoby, že soudí něco, o čem není nic, jako nic neví. Čili soudí něco, o čem nemají žádné informace. Děkuji. Třeba pan Jiří, jak se zmiňuje o interpunkci předešního komentáře, tak mi přijde taky úsměv. Jmenuji, všímejte si, jakkoliv jsem češtinář,
a určitě jedna interpunkce je ve vztahu k tomu, co děláme, nás hodně zajímá. Tak si všímejte, že třeba ten status s tou větnou interpunkcí může vlastně úplně přesměrovat, překolit tu debatu jiným směrem, že ti lidé tam najednou začnou se kropit nějakými nadávkami, kdo více či méně zná gramatiku a tak dále, a řeší se větná interpunkce, ale jako kdyby možná trochu unikal smysl toho, co by se tam dělo. To je de facto argumentační fal, který nehodnotí ten názor, ten postoj, ale ten pořád se bavíme o té agresivitě. Ještě v něčem cítíte tu agresivitu? Patrik, já jako s ním jeho postojem jako souhlasím, tak bych to chtěl vyjádřit, jako, že nějak potom slušný s nějakým jako respektem určitě neslávám. Čili všimněte si teď, Kuba vlastně tady mluví o tom, že můžeme mít různé myšlení o věcech, ale pak se také musíme zamyslet, jakým způsobem to myšlení nějak veřejně prezentujeme. A u toho se teď zkusíme zastavit. No a ještě dáma, ne? Myslím, že ty lidi jakoby na ní nadávají, ale jako to bylo vlastně stejně, že jsou jeho nápad úplně proti tomu. Aha. Nevím, jak jsi to takže vlastně podělat to samý, co co udělal ten politik ve svém komentu, že vyvolal takovéto reakce? A otázka je, jestli to neudělal schválně. Vydávám vám slovo, že je nějaká zvrázka, že udělá a vlastně není kdyby to nepsalo tolik, nevím, s těma emocema, nebo není tolik odpadá, protože je tak špatná, tak by to nemělo tolik těch negativních konfliktů. To, co tady zaznělo, hodně důležitá věc, a totiž, že ten text je psán emočně. A vlastně všímejte si, že funguje něco jako akce a reakce ve fyzice. Že jedna emoce vyvolává nějakou emoci jinou. Rozhodně se neshodneme s tím, že bychom řekli, politik dává základní faktografii a snaží se pracovat jenom s nějakými objektivními daty. Ale naprosto přesně tady bylo řečeno, že se snaží víc nějaké faktografie, kterou emočně komentuje. Dalším druhým navazujícím blokem, kterým byl pokračováním tadyhle toho prvního bloku, byl blok, který už se týkal konkrétně netikety, to znamená pravidel slušného chování v těch diskusích na komunikačních fórech a na internetu vůbec. Podle mého názoru je velice důležité, aby žáci věděli, že pravidla netikety jsou pravidly nepsanými a tedy hůře vymahatelnými. Řada současných platform ale upozorňuje na svých webových stránkách na nutnost jejich dodržování. A pokud účastník online komunikace tato pravidla ignoruje, tak může být dokonce vyloučen ze skupiny, může mu být zrušen profil, domoci se můžeme smazání příspěvku nebo omluvy, dokonce i peněžité náhrady. A v závažných případech je možný i právní postih. A i když řešení takových přestupků proti občanskému soužení je u soudu komplikované, měli bychom v rámci toho tématu netiketa na žáky působit tak, aby si uvědomili, že není možné se dopouštět ublížení na cti, urážek, výhrůžek nebo nepravdivého obvinění. Za trestné činy se považuje pomluva, nebezpečné vyhrožování, hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny, podvod a tak dále. Učitel zahájil blok diskusními otázkami. Domníváte se, že je nějakým způsobem třeba regulovat tok informací na internetu, nebo se naopak domníváte, že je internet svobodné médium, které by žádným způsobem nemělo být regulováno? Měla by být nějaká regulace, která by zamezovala negativním jevům, nebo naopak by to měl být absolutně svobodný prostor, i když víme, že důsledkem může být nějaká manipulace? Dal hlasovat ve třídě a výsledky vás budou určitě zajímat. Z 20 žáků 13 žáků bylo pro pravidla, pro regulaci a 7 žáků bylo proti. V té diskusi žáci zdůvodňovali své názory a potom se ve zjednodušené formě seznámili s právními předpisy týkajícími se ochrany osobnosti. Žáci si texty přečetli a interpretovali, co z nich vyplývá. Tadyhle ten první text se týká
vlastně toho, že přestupku se dopustí fyzická osoba takovým jednáním, kterým jinému ublíží na cti tím, že ho zesměšní nebo ho jiným způsobem hrubě urazí. Ten druhý text se už týkal trestného činu pomluvy, kterého se dopustí ten, kdo o jiném sdělí nepravdivý údaj, který je způsobilý značnou měrou ohrozit jeho vážnost u spoluobčanů, zejména poškodit jej v zaměstnání, narušit jeho rodinné vztahy nebo způsobit mu jinou vážnou újmu. Je vhodné také seznámit žáky s pravidly provozovatele sociální sítě, konkrétně v našem případě šlo o Facebook. Zase budete mít možnost si to pročíst v té prezentaci, kterou budete mít k dispozici. A my si teď ještě ukážeme, jak ta vyučovací jednotka pokračovala. Žáci vlastně se kromě toho právního rámce a pravidla diskuse na Facebooku seznamovali s netiketou, a to tak, že měli uvést, co by podle jejich názorů mezi ta pravidla slušného chování na sociálních sítích mělo patřit. Já vás seznámím s tím teď, co uváděli. Já budu citovat to, co není ve video nahrávce, kterou ještě zase uvidíte. Když chci na sítích šířit nějaká fakta, měla bych je mít potvrzené ve zdrojích. Přemýšlet nad tím, co sdílím. Určit si míru sdílení, nastavit si hranice toho, co chci sdílet, kde už je to příliš soukromé a sdílet by se to nemělo. Nepoužívat urážky, nevydávat se za jinou osobu. Vzít v úvahu, komu je ta zpráva určena. Volit styl podle toho, kdo je adresátem. Neměli bychom zveřejňovat cizí texty nebo fotografie. Chránit si svůj prostor a nezasahovat do prostoru druhých. Pak může dojít k porovnávání s pravidly, která jsou uvedena na Wikipedii. Ovšem pravda je, že na té Wikipedii jsou uvedena pravidla chování na celém internetu. Nám jde speciálně o pravidla chování na sociálních sítích a ještě v rámci jednotlivých těch sociálních sítí to může být nastaveno různě. Mezi těmi žáky se objevily i budoucí vědci. To mě překvapilo, že uváděli pravidla, která by byla aplikovatelná pro vědeckou diskusi v nějakém diskusním fóru týkajícím se nějakého vědeckého objevu, ale nicméně nebylo to pravidlo zrovna k těm sociálním sítím. I to je ovšem zajímavé. No a potom v té další diskuse uváděli, která pravidla netikety považují za nejdůležitější, i která pravidla neznali, která si neuvědomili a jsou pro ně nová. Takže z těch pravidel, která já jsem vám tady dala k dispozici, je to jakýsi kompilát všeho, co by se mohlo týkat těch sociálních sítí, tak je překvapilo například pravidlo nezneužívejte svou moc či své vědomosti. Možná zrovna by si to zasloužilo nějaké dovysvětlení, že právě třeba k nějaké té manipulaci. No a potom se zase může pracovat s tím původním textem, se kterým se začalo, a v komentáři, nebo vlastně ne s původním textem, ale s těmi komentáři, které byly pod příspěvkem pana Radka D. Žáci tam nacházejí konkrétní příklady, kde komentující porušují pravidla netikety a mají interpretovat, čím tato pravidla porušují. Je to vyhledávání v textu, samozřejmě, že to může být individuální práce, ale tohle je práce analytická, takže klidně by to mohla být i práce ve dvojicích nebo práce ve skupinách, záleží na vás. No a pokud zbyde nějaký čas, ale s tím neustále bojujeme, tak může být i třeba diskuse na témata, jak je to se sdílením fotografií na internetu, jestli je legální použít fotografii z cizího webu a vystavit ji na své stránce, jestli je to etické.
a jak by mohl pan D. postupovat, aby na fotografii upozornil v souladu se zákonem. Víte, co se děje s vašimi fotografiemi na sociálních sítích. To je spíš záležitost už autorských práv. My tady ještě plánujeme speciální webinář na autorská práva a tam bychom si to možná nechali. No a já ještě k té vyučovací jednotce asi by měla být zakončena nějakou reflexí, co jsme se naučili, proč je toto téma pro nás důležité, zda jednotlivci měli k tomu tématu co říct, jak je to téma zajímalo, jak je bavilo. No a na závěr tady ještě mám tu video ukázku z druhé vyučovací hodiny, právě z tohoto druhého bloku, a ta je 4minutová a zase je to, prosím vás, ale se střih. Nejde to úplně za sebou, jsou tam ostré střihy, tak to sami uvidíte. Tak já zase budu s vámi tu video nahrávku sdílet. Bezva, tak zkusíme se teď chvilinku zabývat právním rámcem, no? Nějakými těmi omezeními, chcete-li nastavení nějakých pravidel. A přečtěte si prosím ty první odstavce textu, které s právním jazykem definují svobodu slova, případně to, jakým způsobem by měla být ve veřejném prostoru ochráněna osobnost. Tak zkuste se to teď přečíst. Tak mě by teď zajímalo, o jakých pravidlech jste se vlastně dočetli ve vztahu k ochraně nějakých práv, osobních údajů a o způsobech chování třeba v tom veřejném prostoru. Tak zkuste to z toho nějak vyjmout a převést to do prostě sdělné mluvy. Já bych tady jako hrozně rád podotkl to, že je to jakože právě návěc nějaký svobody slova, ale pro mě to, že jsem nějakým způsobem omezovaný na tom, jak jsem to vyjadřoval, tak to pro mě prostě svoboda slova jako neznamená. Jako neznamená by to svobodu slova, ale spíš jakože něco jako regulovanějšího, že to je. Tak mi přijde v tom druhé podstavce, já napsám to, že osobu nesmíme jako nějak, že paní nesmíme šířit falešné informace. Tak hlejte, teď vy se můžete vlastně dostat do sporu. Kuba říká, že to cítí něco omezujícího. Martin říká, nesmím o někom šířit zavádějící, ponižující a tak dále informace. Zkuste mi teď schválně říci, znáte nějaká pravidla, podle kterých se domníváte, že by se mělo komunikovat na sociálních sítích? Nebo případně rozeznáváte vy komunikaci na sociálních sítích něco, co je už lidově řečeno přes čáru a co by se na sociálních sítích nemělo objevovat? Nebo respektive něco, co by se z principu nechcete dopouštět? Tak podle mě bychom neměli tvrdit nic jako hanlivého, pokud nemáme k tomu řádný jako fakta a zdroje, na kterých můžeme stavět. Tak, fajn. Erik třeba nabízí variantu, měli bychom vycházet z nějaké faktografie a měli bychom případně zdrojovat. Dobrá. Taky, že já jsem v těch příspěvcích si vždycky říkám, jako kdyby jsem byl to fyzický osobě jako, řeči normálně. Ano. Že potom musím se chovat s nějakým respektem, kdyby si můžu o tom člověku nebo o té věci myslet cokoliv, protože tam nějaký ten respekt. Ano, přesně tak. Že někteří využívají té anonymity, že schovávají se za nějaké linky a podobně. A Matěj tady správně říká, komunikuji tak, jako kdyby ten člověk přede mnou stál fyzicky a zachovávám k němu nějaký respekt v té komunikaci. Dobrá. Zkuste teď chvilinku se nad tím zamyslet, třeba ve dvojicích. A zkuste sepsat nějaké desatero, nějakých 10 pravidel. Představte si třeba, že jednou budete v rolích maminky, tatínka, a vaše děti se budou pohybovat na sociální síti. Nebo vy jste běžní uživatelé sociálních sítí a víte, jak ty sociální sítě působí, čím se třeba střetáváte. Tak zkuste tohle spojit dohromady a zkuste vymyslet, říkejme tomu třeba pracovně desatero, nějaká základní jednoduchá pravidla, a teď pozor, pro komunikaci na sociálních sítích. Jo? Čili všimněte si té otázky, jestli naopak to není dodržování nějakých pravidel, které nám umožňují žít ve svobodném světě,
Vy těm pravidlům, pokud můžeme dověřovat, a jsou to pravidla, která nikoho neponižují, nediskriminují a tak dále, tak jestli nám nezaručují tu svobodu všem, jestli naopak to, že někdo ta pravidla nedodržuje, není to, co tu svobodu pouze. A to je otázka. Tak nám to časově vyšlo tak, že je 18.15 a nastal čas na diskusi. Já jenom bych vás chtěla upozornit, že buď v posledním čísle časopisu Český jazyk a literatura má vyjít článek sociální sítě Žák a škola. Tak to je jenom ode mě dodatek. No a teď budu ráda, pokud k nějaké diskusi dojde a pokud budu umět odpovědět. Já už jsem položila otázku při minulém webináři, který byl určen pro učitele základních škol druhého stupně, v kterém věku nebo v které etapě školního vzdělávání se domnívají, že by se mělo začít s výukou netikety. Zkuste mi napsat do toho četovacího řádku, v kolika letech nebo v kterém ročníku základní školy by podle vašeho názoru byla taková doba, kdyby se s tou netiketou mělo začít. My jsme totiž měli tu hodinu na druhém stupni základní školy o netiketě v 8. ročníku, protože jsme vycházeli z toho předpokladu, že na sociálních sítích je ta doba, kdy vlastně třeba na Facebooku mohou být od 13 let. Ale myslíme si, že to je pozdě, protože děti vlastně i na prvním stupni na tom internetu komunikují v takových, řekněme, fórech, jako je TikTok. A já bych řekla, že už by tam ta doba měla být právě na tom prvním stupni, abychom něco nezanedbali. A samozřejmě, že tadyhle třeba ta netiketa z hlediska vzdělávacího má takové tři úrovně, základní úroveň, střední úroveň a pokročilou úroveň. Tady na tom gymnáziu už bych řekla, že to je ta pokročilá úroveň, kdyby právě ta pravidla měly umět správně aplikovat. No a píšete tady druhý ročník základní školy, klidně od třetí třídy. Pravda je, že když žáci dostanou chytré mobilní telefony, tak už vlastně se začínají zapojovat do určitých her a některé z těch her mají i četování. No a právě třeba to TikTok, ono se tam tedy komunikuje především obrazem a videí. Síť Facebook je vhodná pro český jazyk proto, že vlastně tam převažuje ta textová forma, jo. Ale jinak já se domnívám, že právě na prvním stupni už by na té základní úrovně ní mohl být čas. Tak ty názory mohou být různé, ale takhle domníváte se, že tohleto téma do komunikační a slohové výchovy ve škole patří? To už je zase otázka, jestli ano nebo ne. Zkuste mi napsat do toho četovacího, jestli byste třeba dali přednost tomu, aby se to neprobíralo. No, jsem ráda, že se na tom shodneme a že je to pro ty žáky taková i vlastně motivace praktickou využitelností toho učiva. A je to vlastně propojeno i s různými dalšími předměty, i s těmi základy společenských věd rozhodně. No, to je zajímavé s tou složenkou a telegramem, že se objevovaly v učebnicích českého jazyka ještě dlouho poté, co už bylo jasné, že jsou to mrtvé formy. Ano, máte pravdu, že to je propojení mezi těmi disciplínami. Tak pokud už nemáte žádné na mě další dotazy, tak já vám moc děkuju za to, že jste se mnou strávili ten podvečer, bylo to pro mě s vámi příjemné a přeju vám tedy hodně úspěchů ve vaší
kantorské práci a přeju vám hlavně, aby už brzo nastala ta doba, kdy se budete moci s žáky potkat tváří v tvář a že bude převažovat ta komunikace jiná, než kterou s nimi komunikujeme právě v téhle době. Moc vám děkuju a mějte se krásně. Naschledanou.